100milionová dotace proměnila za posledních 6 let sídliště Jih. V právě probíhající čtvrté etapě se buduje nové veřejné parkoviště u základní školy Alšovy, opravují vybrané herní plácky a zrekonstruují zbývající chodníky na ulicích Alšově a Máchově. Díky úspoře financí ve výběrovém řízení je připraven ještě menší projekt, řešící rekonstrukci chodníků a hřiště před bytovými domy 1126 až 27, včetně asfaltového hřiště před základní školou Alšovou. Celá přeměna sídliště Jih by měla být dokončena do konce listopadu letošního roku. Čtyřdenní odstávka teplé vody čeká kopřivnické domácnosti napojené na centrální systém, který zajišťuje společnost Comterm. Horkovodní soustava bude odstavena ve středu 29. července ve večerních hodinách a provoz bude obnoven v neděli 2. srpna opět ve večerních hodinách. Nejprve budou kotle vychlazeny, poté se vyčistí a také se budou realizovat složité úpravy na parovodu. To by do budoucna mohlo vést ke zkrácení doby přerušení dodávky tepla. Zároveň budou provedeny předepsané revize a opravy energetických zdrojů a navazujících technologií, které nelze bez odstávky provést. Necelé 3 měsíce má stavební firma na dokončení opravy 2 mostů na ulici ČS Armády, které v současné době omezují vjezd od hlubiny do města. Stavba byla předána 1. července a měla by být dle smlouvy dokončena do 85 dnů, tedy do 23. září. V současné době provoz řídí semafor a u tzv. Myší díry je sveden do jednoho pruhu. Zdržení ve špičce trvá řádově 10 až 15 minut. Po odfrézování povrchu bude polovina mostu vyzdvižena a opravována. Později dojde na druhou polovinu mostu. U myší díry bude použita jiná technika opravy. Průchod pro pěší bude dočasně zakázán. Než dojde k položení nového koberce, budou upraveny i obrubníky a přilehlé komunikace. Další dopravní omezení je od Palárny po Bařiny, kde je na 2 místech sveden provoz do 1 jízdního pruhu řízeného semafory. Ke stému výjezdu v letošním roce vyrazili hasiči ve čtvrtek dopoledne 9. července na ulici Obránců míru. Zde byl hlášen požár odpadu na balkoně výškové budovy. Požár byl včas odhalen díky všímavosti sousedů, kteří si všimli kouře hned v počátku a okamžitě přivolali hasičskou pomoc. Majitel bytu ale neotvíral, proto hasiči k zásahu zvolili přístup z vrchního patra a k belík s vodou. Požár menšího rozsahu byl rychle uhašen a nevznikla žádná škoda na majetku. V posledních dnech ale mají hasiči velice rušno. V úterý 21. července zasahovali u dalšího požáru v Mniší, kde došlo k zahoření osobního automobilu a části travního porostu kolem něj. A téměř denně hasiči pomáhají v případech ohrožení nebezpečným bodavým hmyzem. Třetí kolo kopřivnické sbírky vršků končí 31. srpna a prozatím se podařilo pro Adélku nashromáždit 1152 kg. Sběrem plastových uzávěrů lidé přispívají na zakoupení speciální závěsné houpací sítě. V minulém roce se podařilo ve sběrných místech pro Tomáška nazbírat téměř 1¾ tuny vršků, tedy o 127 kg více než v první sbírce pro Karolínku. Výtěžek z prodeje víček v obou případech doplnilo do potřebné výše finančním příspěvkem město Kopřivnice. Město Kopřivnice aktuálně nabízí do nájmu 3 byty, 2 o velikosti 1+1 na ulici Alšově a 1 byt 3+1 na ulici Obránců míru. Všechny jsou určeny zájemcům za podmínky uzavření písemné dohody o přistoupení k dluhu. Závazek musí být uhrazen nejpozději do konce srpna. Vyplněnou přihlášku můžete odevzdat v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 27. července do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy.